Ahoj, já vás tady vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, dneska si otestujeme GoPro Hero 13 Black, přes který právě natáčím, přes který vidíte tento záběr, nacházím se v Brně, jak to možná poznali, a mám tady samozřejmě GoPro Hero 12. Takže otestujeme, jaké GoPro je lepší a takhle. Teď jdeme se pustit o testování. Jinak počasí nám moc nepřálo, proto to vychází trochu později, tohle videjko, takže doufám, že vám to nevadí. A si ukážeme trochu nepříznivě světelných podmínkách natáčení. Za zhoršených světelných podmínek